V posledním videu jsem vám ukázal, jak jsem se snažil několik hodin získat novou Titanic Catu. A nevyšlo to, jo, protože na ní je fakt malá šance, nečekaně. Nicméně v dnešním videu jsem se znovu rozhodl ji pokusit získat, a to trošku jiným způsobem, jo. Jak už si možná z názvu můžete všimnout, tak tentokrát se mi to podařilo. Možná, že jsem ji nezískal přímo z tohohle summer eventu, protože šance na to, že vám tady ten Titanic padne, je fakt, ale fakt mizená. I přesně mám teď docela dost coinů našetřených. Jak si můžete všimnout, tak mám 6 trilionů. Farmil jsem fakt dlouho na to, abych v tomhle videu se dostal na nějaký rozumný čísla. Jsem se na tady tu Titaniku dostal, jo. Nedostal jsem se k tomuhle Titanicovi tak, že bych ho teda hečnul, jo, to už jste se asi všimli, jo. Protože za A je to fakt malá šance, jak říkám, museli sedět na celou dobu eventu a i tak nebudete mít 100% šanci na to, abyste ji získali. Kdyby vás zajímalo, jakou skutečně budete mít šanci, když tady budete stát celou dobu při eventu a budete to otvírat, máte takovouhle šanci z těch 8 vajíček. Pokud otvíráte vajíčka 8, tak máte takovouhle šanci, jo, plus minus. Jako je to jenom v úvodovkách ta šance. Vy to budete otvírat třeba 24 hodin, jo. Tak to už máte pomalu, ale jistě trošku rozumnou šanci. Je to konkrétně šance 5krát menší než na normální Titanica, je to 0,0125, ale je to fakt malá šance. No, ale když to budete otvírat celých 14 dní, tak máte tuhle tu šanci. Máte šanci 0:1, což znamená asi ani ne 1%, máte 0,1% šanci na to, že vám to padne. Nicméně pokud máte 10 účtů, tak máte tu šanci 1%, jestli se nemýlím. Jo, tak máte šanci téměř 2%, což není stále nějaká velká šance. Ale je to větší než ten na Titanica z normálního exkluzivních vajíček, jo, jenom tam musíte vlastně nechat 14 dní za playpočet 24/7, což znamená, že běží od rána do večera. A ta šance je ta malá. A já už toho Titanica mám, jak si můžete všimnout, tak ho tady mám. Mám ho z RBX Shop.cz, což je obchod, s kterým vlastně spolupracuju a vede ho vlastně moje rodina, což je úžasný, vedou ho super lidi a můžu se zaručit, že ten shop je legit, takže kdybyste chtěli koupit nějaký gemy nebo huge nebo právě Titanicy, tak tam můžete skočit. Nicméně, já tohle Titanica mám a mám ho tady jako asi 50. Byl tady ten Titanic. Je jich už 53 v tenhle moment. Nicméně já bych se vůbec nebál zajít do spawn světa a možná bych šel na trading plazu se ptát, co mi za to kdo nabídne. Hele, jojo, napsal, sorry, to napsal 2.o. Jojo, mám ho. Napíšu mu takhle smajlíka. Jojo, vidíš, ten týpek vůbec netuší, že ho mám. Přitom reálně ho mám. Cool cat. Poděkujeme mu. Já bych tuhle Titanic Catu možná i docela rád dal do aukce, ale je to docela straný nápad, takže možná místo toho se pojďme podívat. Týpek mi doslova dává všechno, co má. Ne, kámo, to bych nevzal i tak, ježiši, jako, je to hezký, ale hoši, tohle to nevezmu, tohle je totální L, kámo, jako co to je, jako já mu řeknu, že to je hezký offer, ale bohužel, napsal jsem mu, že to je hezký offer, ale že to nevezmu, kámo, tohle to rozhodně není hezký offer, jo, jakoby je to takový offer, že já nevím, jako ani co si o tom myslet, jo, protože tady není nic, že jo. A tady někdo prodává skutečně, no, ale oni někdo fakt prodává a prodává i ten Vojan Group, jo, aha, tak to je skupina, která tvoří hry. OK, zkusím tady někoho se ptat, jestli náhodou by nedal nějakou oferku, co třeba ten Vojan Group, ten by nám mohl něco zkusit dát, Vojan, hele, bum, hop. On to má jenom pro přátele, no tak já si nejsem přátel, no nic. Tak zkusíme tohohle týpka, kdo to tady je? Kdo to na tom sedí? To je Dragos? Dragos, OK, pane Dragos, tak zkusíme Dragose, Dragos. Hele, ten by možná za to něco mohl zkusit nabídnout, šup. No, a zeptáme se ho. Do you have offer? Tak, zeptám se ho jenom. Zkusíme to, no. Co bys za to nabídl? To nechci! Ježíš, to je zatím slabý, že jo. Já doufám, že tam bude něco lepšího. Každopádně dál tam teda zatím. Ty, on tam toho dává docela dost. Dál tam 8, 16, 24, 24, 28 šéfketek. Plus tam samozřejmě přihodil nějaký 5 píkoků, 2 pterodaktily. Ty, co to je? Jako, já nedokážu ani spočítat, jakou tu má repku tohle. To je jako fuha. Kámo, tam toho fakt nahodil hodně, on tam dává fakt low huge. Ty voho, on tam fakt stří úplně ty low huge. Jako, reálně počkej, mě by zajímalo, kolik tam dává toho, jo. Já to bych to musel spočítat, vydržte, já to spočítám. OK, tenhle ten týpek mi tady dává něco plus minus 7 trilionů v hugech a nějaký další věc. Tak napsal jsem mu, že bohužel teda nic, každopádně, jo, asi tak. Nabídl něco kolem 8 trilionů třeba, což je docela málo, si myslím. Nicméně zkusíme ještě tady to další borce, protože je spoustu dalších lidí s nějakým Titanikem. Třeba je tady The Walks 04, tak toho bychom mohli zkusit. Kocourek 24 se mě ptá na to, že tohle je to za moji Titanic Catu. Ty vado, jako on má 14 trilionů, jo, to chce, ale chce za to i AAT, jo. Tak, on dělá Titanic hologram Catu a huge crown Catu, jo, a to je jako ale on bude chtít i ad za tajisto. Já tajisto nechci, ukáž, co píše. To chceš, to ale chce ad, kolik bys chtěl ad. Co to tam jenom tak, jako mě to tak zajímá, protože tohle je třeba, já nevím, to může být třeba 10 trilionů máme 11 trilionů. Plus tohle to je třeba 25. Jako, kolik by se to chtěl? On by za to chtěl tak 10 trilionů, ne? Třeba IDK off. Kámo, já nevím, co mám jako reálně. Hele, já upřímně nevím, jakože tohle to jsou fajn věci. Jo, tady ten huge crown cat, ta je fakt hustá, jo, určitě jakože o tom žádná. A ty, co bych se to jakoby ofernul nebo ednul. Jako mohl bych dát tohle a tohle. Ha? A bych chtěl ale ještě, co bych chtěl ještě třeba, bych chtěl další třeba 2-3 triliony, kámo, minimálně. Spíš ještě víc. A to se mi asi úplně nechce. To se mi asi úplně nechce přidávat, že jo. Hele, on píše ale jakoby kámo víc bych to nedal. Já mu dávám dva huge za tady tohle a tohle. Protože reálně tohle to má třeba hodnotu 3 triliony skoro. A tohle to má třeba půl trilionu, tak to je, že mu dávám jakoby. Tyva, nevím, kámo. Napsal no, takže to asi nebere. Ale jako byl by to dobrý offer, že jo. Jakoby bylo by to cool, ale myslím si, že tohle to úplně neprojde, takže mě to mrzí. Asi to, asi nic, kámo. Okay? Small. On by chtěl přidat víc, ježiš, tak to nic, kámo. To bych ti už víc nedal, určitě. To už bych fakt víc nedal. Je tady třeba tenhle ten týpek, ale ten by mohl dát něco dobrýho, ne? Ukáž, že bych ho zkusil. No, Karel Pepa, tak se jmenuje, jo, tady ten týpek. VTF, to je skvělé jméno, kámo. To je naprosto úžasné jméno. On tady něco prodává, nebo co se děje? Karel Pepa, on je v leaderboardu, jo. What the hell, dobrá, Karel Pepa. Zkusím možná tady z toho Royal Sabi 370, tak jo, Royal Sabi a zkusím mu dát radík, jestli by náhodou něco za tady jsem měl. 1 trilion plus Titanic Tie-Dye Cata, která má, kámo, já mám doslova Tie-Dye Dragona, který je od Digita. A je podepsaný. A je dokonce i od něj zapsaný do té hry. 1 trillion Titanic. To ne. To určitě ne. Ne. To fakt ne. Kámo, já potřebuji něco lepšího, to tady nikdo nemá žádnou decentní oferku. Za kolik to lidi prodávají? Já si jdu podívat, za kolik to prodávají ostatní, jo, protože mě přijde, že to je hrozně chabí. Jakože podle mě to má mnohem větší hodnotu, to prostě nevěřím tomu, že to má takhle malou hodnotu. Hele, tady je tady ten týpek na Jolly, ne? Tady jsem týpek chtěl totiž ještě tradit se mnou. Tak schválně, co ty myslíš, kámo? No, tak zeptám se ho, jestli má za tady to oferku. No, moje oferka je 10 trilionů gemů a fakt je má. A dobří hugeové. Zeptáme se ho, show me huges plus. A to jsou jako safari kety, OK, 3. Já si to musím spočítat trošičku, víte? Tak vydržte, já si to spočítám, lidi. Hele, už jsem týpek trošku rozjel, už tam dává trošku více věcí, ale nevím, jestli tohle je dostačující pro mě, jakože podle mě bych to dokázal furt prodat za dráž, jo. Tohle to přece jako 5x, dejme tomu 200 pade, je třeba 1 trilion 250 miliard, jo. Potom tohle to má tak hodnotu, já věřil, že tohle má třeba tak hodnotu 200 miliard, takže 600, jo. Tohle to má tak 100 pade, takže to máš, no jako, ty voho, nevím, kámo. This more much, OK. This is, OK, má to glitchnutý repku, fajn, ale kámo, upřímně já to asi nevezmu, jakože tohle to může být třeba další 4 triliony tady sto. Počkej, já si to spočítám, lidi, vydržte. Já to se to spočítám a dám vám vědět, OK? Týpek mi to doslova to cancelnul a utekl. Nicméně jeho oferka byla na nějakých 15 trilionech, takže to zase nebylo nějak převratně moc, jo. Jako čekal jsem, já bych čekal nějakou třeba oferku 20 trilionů, to by bylo ideální. Kdybych měl někoho, kdo mi zadal 20 trilionů, tak to beru, ale bohužel. What the hell? On má rainbow! Kámo, ten mi to asi nechce tradenout, co? Rainbow toho. Rainbow Titanica, to by bylo něco, ty kráso. Rainbow Titanica bych bral. Nicméně bohužel oferky jsme žádný decentní nenašli, já si myslím, že to může být všechno, protože se já sám učím, udělám se. Čau.